Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s novou sérií z hry RimWorld. Vyšlo nové DLC, vyjde nová série a je to tady. Ideologie DLC za 16,79, myslím, že přináší postavy i frakce, teda ty už tady jsou, ale přináší různé ideologie, kulty a filozofie a náboženství, kterým tyto postavy a frakce můžou věřit. A věří. A více bude oznámeno brzy, no už bylo oznámeno všechno, ale já jsem si to moc nepročítal, pač to jsou taky jako, že tam toho je docela dost, jako upřímně takhle, nevím, co zase všechno tam je, vím, že můžeme hrát za kanibaly a takové věci, ale necháme se překvapit. Já vytvořím nějakou kolonii, založíme si nějakou novou kolonii, všechny mody jsou jednak vypnutý, já jsem vypl i royalty, já upřímně nejsem zase takový extrémní fanoušek royalty DLCčka, jako není špatný, hráli jsme ho, je to dobrý, líbí se mi tam ty různý frakce, respektive ty hodnosti, těch schopností zas tak extrémní fanoušek nejsem, těch jako zvláštních, jo, to se mi nelíbí, to já jsem nevyužíval, zapomínal jsem to používat i ať už vědomě či nevědomě, ale jo, já to zatím vypnu, ať se nám to tam nemotá, necháme si čistě základ plus ideologii a to by, ten základ přece jenom znám víc než royalty, takže budu si jistější v tom, co je novýho a co je starýho. Takže, já bych to přepínal ty, to je dobrý, to je cool, pozadí. Takže nová kolonie, dáme si klasiku tvrdý přistání, je potřeba zkoušet nějaký jiný věci, jako nahou brutalitu a podobně, jako mám v plánu někdy udělat sérii, prostě čistě nahá brutalita, randy random, 500%, blablabla, udělat z toho takový roguelike a uvidíme, jak dlouho přežijeme, ale někdy, uvidíme kdy. Tvrdý přistání pro začátek, dáme si, já nevím, asi boj, já bych chtěl vytvořit jako kolonii, jako opravdu nějakou sektu, která by opravdu byla na něco zaměřená, nevím, jestli budeme jíst jako maso lidský a budeme vraždit a popravovat a rituálně požírat ty naše oběti, nebo jestli budeme vyznavači stromů a budeme mít ty, jak se jmenují, ty malé potvůrky, co teďka můžete chovat, driády, tak to, anebo jestli něco jiného, zase si říkám, jako zbytečná obtížnost by nám v tom mohla jako brzdit, naopak příliš lehká, by nás mohla nudit za chvilku. Já si dáme asi, já přemýšlel jsem jako dobrodružný příběh, anebo boj o přežití, asi boj o přežití. A myslím si, že Cassandra Classic bude ideál v tom smyslu, že to postupně narůstá to nebezpečí. Je to lepší než Randy Random, protože nevíte nikdy, co vás potká, a Phoebe. Je Phoebe jednodušší než Cassandra? Phoebe dává mezi katastrofami spoustu času k budování tvé kolonie, ale pozor, na vyšších obtížnostech tvrdě zasáhne jako kdokoliv jiný. Jako kdokoliv jiný, jako Randy, jako Cassandra. Jako, jo, to je, počkej. Můžeme, vidím já někde, nevidím, co, jak je Cassandra, nebo jak je Phoebe, okej, fuck, přemýšlím, jestli Phoebe Chillax, možná dáme Phoebe Chillax, vybudujeme krásnou sektu, nějakou komunitu, my to můžeme pak, ono to jde potom upravit ta obtížnost, že jo. Jo, dáme, vypravit, jde upravit, že jo, jo, dáme Phoebe Chillax, dáme boj o přežití, ok, cool, bum, režim nenapravitelného osudu nebo libovolného znovu načtení, pro jistotu, já jsem většinou hrál s nenapravitelným osudem, ale když uděláme nějakou blbost, proč ne, tak a teď se dostáváme ovšem k zásadnímu problému, a to zdali si chceme vytvořit svět s mechanoidy a hmyzáky, anebo ne. Já upřímně moc jako o to zájem nemám, pač chci mít všechny tyhle kmeny. Já bych to udělal takhle,
a měl nudisty, kanibaly, brutální, divoký, poklidný kanibal, pirátský, kanibalský, a banda pirátů. No počkej, tyjo, Morticinus, co to je tohle, to, jak to, že nejsou překlady, ty bláho? Co to je? chudák, Morticinus bude mít spoustu práce, tyjo, všechno to přeložit. Dobrá, dáme si pokrytí světa, nevím, 50%, to by mohlo být v pohodě. Celkově všechno normálně asi necháme, to dáme si základ, jaký si dáme základ světa. Dáme si základ doktor, co? To už jsem dával možná, tak Z, nebo smrt, ne, dáme Z, ok, vygenerovat. Tak, jádro a ideologie nám tam bude, budeme hrát s těmahle dvěma, s těmito obsahy, Luciferium, léčit jizvy, jo, on dokáže léčit jizvy, wow, počkej, to jsem neviděl, ok, cool. Frakce, tak, my jsme... Ten si říkal, tyjo, to jsou nějaký vyznavači stromů, ne? Jako takový strom a kanibal. Okay. My jsme neutrální s fialovej, žlutej stan a žlutý týpíčko. OK, s těma jsme neutrální. Ostatní jsou nepřátelé, anebo... To je zajímavý s těma, ale ty jsou čistě nepřátelé. Wow, ty jsou čistě nepřátelé. S těma nemůžeme mít vztahy. S těma ale můžeme měnit vztahy. OK. Jo, fialovej, žlutý stan, žlutý typíčko. OK, musíme najít něco, kde budeme spíš obklopeni taky přáteli. Tady jich je hodně, tyjo. Ale není tady žádnej fialovej. Já bych možná šel do nějaký tajgy. Tyjo, to by se mi líbilo, ale to budeme mít velmi omezený. To je taky tajga nebo poušť? To je savana, tyjo, savana jsem ještě nebyl. To je docela blbá planeta, upřímně. No dobrá, tak já bych to založil asi tady. Tady by to mohlo být docela zajímavý. Asi je tady tajga, to jsme ještě nebyli v tomhle biomu. Je zde řeka, to se hodí. S řekou jsem snad byl jenom jednou. Máme zde jeden, dva, tři zpřátelený nějaký tábory nebo kmeny, se kterými můžeme nějak obchodovat. Záleží jako co bude v podstatě naším cílem tady v té kolonii. Ale jo, zatím asi zůstaneme tady. Jo, dáme tohle, to bude dobrý. Takže jo, ok, další. Takže vyberte si ideologii, nebo ideonáboženství tý vaší frakce. Ideoboženství. už jsou tady nějaký předpřipravený, to absolutně nemám, tyjo. Shina, co tady je, ty kráso. Tyjo, možná bychom mohli být transhumanisti. Transhumanisti se mi docela líbí jako frakce. Ok, wow, to bude hodně složitý tohle z toho ještě. Jestli můžeme název třeba měnit? Samozřejmě, že můžeme, myslím, že to je tady... Je to Reworld, sakra, můžeme měnit všechno. Dobrá. Takže tohle z toho jsou individualisti. Physical love, free and approved. To je rozmanitost myšlení. Popravy. Jo, to jsou takový jako v obyčej, takový jako hodně, jo, to jsou jako liberálové, individuální, ten nuda. Neoflešismus, co to je neoflešismus? Tělní modifikace abhorrent je něco jako, že se jim to hnusí, ne, nebo co to doslova znamená abhorrent, jo, kde je Morticius, když ho člověk potřebuje? Odpudivý, ano, hnusný, přesně doslova, takže... To se jim hnusí, používání drog zakázáno, používání orgánů naprosto, to je nuda. Wow, tohle, to je, počkej, to já než založím nějaký tohle náboženství, to bude jako hodně nadlouho, ale to bude hodně nadlouho, do prčic. Tak si asi zkusíme vytvořit vlastní náboženství nebo ideoboženství. Vybírat z přednastaveného to asi nepůjde, zkusíme vytvořit něco nového. A vy si tady můžete vybrat, jestli jsem to dobře pochopil, z nějakého jakoby mustru, respektive takový ten jako základ obecný, na čem jsou založený různé ideologie, náboženství a víry a podobně. Takže máme tady takovou tu klasiku jako islámský původ, křesťanský původ, abstraktní jako božstva, stělesněná božstva, hinský původ, buddhistický archist, to jsou ty původní, to jsou v tady v Rimrodu, že archotekové,
animist, jako animální asi by se přeložilo, nevím, a ideologický. Tak já bychom mohli zkusit, zatím uvidíme, co to... Tady, oni tady píšou, já nevím, jestli to má nějaký extrémní vliv, zrovna tohle z toho, protože třeba stělesněné božství, bůh nebo bohové kráčí mezi námi, nebo kráčí po planetách jako my, avšak jsou mocní a nesmrtelní a my nejsme. Rozhodují morální struktury vesmíru. Jo, třeba tohle z toho. Máme to stělesněné božství, tady sice úplně nějak nic extra jako k tomu nepíšou, ale zkusíme to všichni schválně. Tady mi to odemkne nějaký tyhle ty memes. Tak jo, tady si můžeme vybrat v podstatě 1 až 4 z těch nějakých základních prvků toho našeho náboženství, toho našeho ideobožství. A ty budou ovlivňovat nějakým způsobem naši hru, budou nás nutit nějakým způsobem hrát, že jo, respektive se na něco zaměřovat nebo něco dělat a tak dále. Některé více, některé mají větší impact, některé středně, některé méně. Takže my si můžeme zvolit 1 až 4, samozřejmě, když budeme chtít být hodně ovlivněni tím, tak můžeme zvolit třeba všechny asi 4 klidně z toho, nebo jenom 2, že jo, to je jedno. Je to jako traity v Stellaris a podobné věci, skilly a civiky a takovéhle věci. Takže máme tady animal personhood, zvířata má stejné práva jako lidi, to úplně se mi nechce do toho jít. Chování zvířat, jasně, bolest je ctnost, jo jo, to je nějaký sebemrskačství, darkness, jasné, světlo pálí a ničí, jo, to bude spíš jako asi bejt v noci aktivní nebo něco, to je dobrý pro kolonii nočních soft, jo. Lidi jsou určení k žití podzemí, výsadba stromů, máme základní technologii máme odemknutou, budeme objímat stromy na Vysočině, ne asi, kurně, nudismus, to se mi nechce, nudismus, blind sight, jen ti, kteří jsou slepí, můžou vnímat skutečnou realitu, wow, to ne, ono vám to právě odemyká různý věci, jako používání orgánů je přijatelné, vyžaduje to jeden z těch jednu z zásad, a to kanibalismus je preferován, kanibalismus je vyžadován silně a úplně po něm toužej, nebo vyžaduje jedno z tohle popravy nezájem, popravy respektovány, pokud je vinný, a nebo jsou vyžadovány. Já, hele, dáme kanibalismus, protože ani jedno z tohohle se mi moc nelíbí. Dáme kanibalismus. Tak. Celkový jakoby dopad toho našeho náboženství je střední zatím, že jsme zvolili tohle z toho. Mně by se líbili transhumanisti, jo. Ovšem pak, když budeme jíst nějakého transhumanistu, tak to bude docela chroupat asi, ne? čistota těla. Jo, zákaz drog, to by bylo dobrý, čistota těla, kanibalismus, protože nebudeme chtít mít žádný drogy, protože tak to ovlivní chuť masa, ne? Takhle budeme gurmánští kanibalisté. Já jsem zvolil tyhle 3 zatím, uvidíme, jak to půjde, jako máme silný impact, tak to jsem zvědavý, jak moc teda to bude zasahovat do toho našeho hraní. Já se bojím toho kanibalismu, přemýšlel jsem, jestli ho tam nechám nebo ne, jestli ho vyndám, ale ok, necháme ho tam, ať je sranda. Zvolil jsem transhumanisty, budeme moc dělat různé věci s modifikacema, to jsem nikdy příliš nedělal, takže to bude o to zajímavější. A navíc jsem si říkal, tak jako ve spojení kanibal a transhumanista můžeme amputovat končetiny nebo různé části těl, pojídat je a nahrazovat je různýma jinýma součástkama lepšíma. Tak relativně se to jako doplňuje, no ok. No, a pak jsem teda zvolil tady jako nadvládu, jako supremacist, že to se doplňuje zase trošku s tím kanibalismem, myslím, že a odemkne nám to rituál pálení symbolů. Proč ne? Hele, dáme dan, já nevím, co se stane potom. Potom se stane, že máme folk spiritism. OK, ale to se bude jmenovat zedismus. Zedismus s dvěma d? Nebo s jedním d? Já myslím, že s dvěma zedy. Zedismus? Zedismus, dáme s jedním z d. Jedno d stačí, víc d nepotřebujeme. A Ritual Room Pantheon.
Necháme si fialový. Fialový já rád. To je fialová, je dobrá. My jsme kanibalističtí transhumanisté. Tohle třeba. Dobrá, tohle by tedy už tak nějak mohlo se začít rýsovat. Konečně, ty bláho, tady pomalu trávím hodinu. Já to pak se nějak sestříhám do nějaký stravitelnější formy, ale ty krásu. Tohle kdybych viděl, tak to ani nezačínám natáčet a rovnou si to připravím. Dobrá, Zerismus, člen Zerismu, bude nazýván Zerista. Zedistický zedista, řekněme, ano. A jsme tedy kanibalové transhumanističtí a jde nám o nadvládu. Jsme jediní ti praví, kteří mohou vládnout. Našimi bohy je bohyně krve Mumla a bůh stvoření Zed. A ve svaté knize se píše, že krvavý měsíc zalil oblohu. Lidé na planetě Balvan 5 nevěřícně zírali na nebesa, ze kterých se snášely dvě božské postavy. Bohyně krve Mumla a bůh stvoření Zed. Nadpozemsky krásní a vznešení bohové předali klečícím smrtelníkům učení o síle lidského masa a ty nejslibnější z následovníků poctili božským dotykem vylepšení. 7 dní a 7 nocí poté hodovali nad těly nevěřících vyvrhelů, kteří odmítli nebeské dary Mumly a Zeda. Zedismus se od té doby šíří Balvanem 5 a Zedisté se již brzy stanou dominantní frakcí na celé planetě. To tedy příběh Zedismu. A já jsem tady upravil pár ještě z těch zásad. Kanibal byl Ravenous, což předpokládám, že opravdu jako, že jsou magoři do toho, že se žerou, co vidějí. Já jsem to dal na preferred, já nechci být úplně čistý kanibal, ale chci jako, když bude potřeba, tak sežrat někoho, ale nechci jako, aby byli hnaní tím kanibalismem, to zase jako úplně ne, nechci jít do extrému, do takovýhle. Popravy vyžadovány, modifikace schválena, ano, tady ani víceméně nic jiného dělat nemůžeme, u ostatních nemůžeme nic dělat, nemůžeme to změnit. Tady zvrácení věků nebo zastavení stárnutí v podstatě je vyžadováno, biosculpting, wow, ok, neural supercharge, nevím, sleep accelerator, asi jako urychlení spánku, co já vím, preferováno, slepota, příšerná, nemůžeme vybrat, to je mrtvoly, ugly. Mrtvoli jo, mrtvoli dáme ugly, protože ano, sice jsme kanibalové, ale nejsme barbaři, že jo. To je jasný, ne? Tak, houby nemáme rádi. Škoda. OK. Rozmanitost myšlenek, neutrální. Intenzní, silná bigotrie, střední bigotrie. Jak je to česky doprčí, začíná motat ta angličtina, takže já pomalu zapomínám tyhle cizí slova v češtině. Bigotnost. OK. Takže střední bigotnost, těžká bigotnost. Mild. Dáme neutrál, já to jako nepotřebuji být. To ne. Jo, hmyzí, blech, fuj, hmyzí ne. Ta nutriční pasta, to nám je jedno, výzkum normální, scarification, pořezání hrozný, minor, co to znamená ale, horrible, minor, heavy, co to ovlivňuje tohle z toho, scarifying people for ideological reasons is horrible. Minor? Every person ought to be buried with a scar. Každý by měl mít rituální jizvu. Jo, počkej, ale ty jizvy budou vlastně, oh shit, jizvy ovlivní, jizvy ovlivňují jejich výkon, jejich schopnosti a tohle z toho. To ne. Horrible. Jenže zase, když někdo získá jizvu, tak oni budou mít minus 2 náladu. Tady vyvážit ty věci, to bude masakr, OK. Skull on spike symbolizes our superiority. Jo, dáme lepku na
na bodnutí lebky. Tyjo, já si tak říkám, že s tím, kolik je tady těch věcí, tam musí být spousta nových jako předmětů a jo, budov, a, nebo budov jako stanic různých a různých dekoračních věcí a tak dále. Otroství akceptováno, jasně. Fyzická láska svobodná. Už zde vyloženě tady jenom, že bude zakázaná, strašená, nebo jenom s partnery a tak dále. Ne, ne. Já jsem zrušil pravidla na oblíkání, protože tam můžete nastavit i pravidla oblíkání, tak to nechci. Používání orgánů akceptováno, ano. Ženy jako manželky můžeme mít pouze jednu, dvě, nebo méně tři, nebo méně čtyři, neomezeně, ok, dáme jednu, ať to není bordel. One only, jasně. A zanechaj si jména. Tak, dobrý, to jsme přidělali, tady máme role. Ježišmarja, kybergenerál, no ty kráso, tak to budeme muset... Já budu muset ještě tady upravit. Sakryš. Tak teď snad už to je všechno. Boha jeho, to je... Wow, ok. Tolik možností a tak málo času. Každopádně tohle jsme prošli. Mumla, Z, naši bohové. Tady jsme to víceméně prošli. Tak, role. Nastavil jsem nějaké role vůdce. První z vylepšených. Vůdce, který drží skupinu pohromadě a reprezentuje, představuje naši frakci v diplomatických jednáních. Má nějakou vůdcovskou, nějaký proslov, tak nějaký ten work drive, že jakože pozbuzuje ostatní práci a bojový nějaký pokřik či co, nějaký příkaz. Má role v rituálech následujících, který si tam představíme dál. Musí být zedista, má nějaký vyžadovaný oblečení, to si tady můžete všechno nastavit, anebo i smazat, to je jedno, všechno to tady jde. Morální nějakým vůdcem je role, která se jmenuje kazatel, a ten dělá zase spoustu dalších věcí, ale všechno si bude postupně asi představovat ve hře, tady nemá cenu už jako asi dál se tady brodit v tom. Máme tady specialistů. Já nevím, myslím, že vybrat dva specialisty a ono by ta hra rovnou tady dala tohle melee specialistů, což jako co jsem pojmenoval jako mlátička. Já můžu ho odstranit a dát tam jinýho specialistu. Jsem si tak teďka uvědomil. Production, mining, animal, medical. Ale necháme tam asi melee na blízko specialistů, takže to má roli mlátičku. Jasně, náboj zblízka, blablabla. Pak máme specialistu na výzkum a ten jeho titul je nejchytřejší. Máme rituály, je zde rituál vypnutí, což je pohřeb. Máme zde rituál kanibalistickou hostinu, což je oslava mumly. Máme zde spálení symbolů, což je oběť Zedovi. Máme zde oběť vězňů, což je oběť mumle. A máme zde gladiátorský duel, rituál, který se nazývá Velké mlácení. Každý z těch rituálů nám přidává nějaké různé věci a na něco se zaměřuje a tak dále. Jsou tady role, které se toho musí zúčastnit a je to strašně komplikovaný a vydalo by to jenom na 2 hodiny tady mýho mluvení, takže se zatím tím úplně nebudeme zaobírat, ale dostaneme se k tomu. Speciální budovy si taky vyberete. Máme zde rituální nějakou podložku, jako kobereček asi, na kterém se budeme moct modlit. A dá se to? Nedá se to úplně. Jo, to je jako lavice, jo. Dáme tohle. Zase nedám její barva nebo něco. Máme zde symbol mumly, což je speciální symbol její. Symbol vyvrhelu, což je jako vlajka, kterou budeme pálit, obětní vlajka, tady při symbolu, při oběti Zedovi. Máme zde taky zedistickou hostinu budova, což bude zase pro oslava mumly rituál. Pak máme zde nějaké reliky, nějaké vzácné předměty. Masořez, což je speciální předmět, speciální meč, který drželi bohové při první hostině s prvními zedisty. Je to meč, který poprvé se zařízl do lidského masa. A
drželi ho právě bohové. A máme zde pohár poznání. Je to pohár, který podávali bohové prvním zedistům, aby se z něj napili a získali nové vědění a nové poznatky. Takže tohle, pak zde máme zbraně, vy si vybíráte jakoby pár zbraní, to je takový jako zvláštní, no. Prostě je to buď a nebo, no. Že vznešené jsou zbraně ultratechnické a opovrhované jsou zbraně neolitické, jo, a to je se vším tady. Vznešené jsou zbraně nablízko, opovrhované na dálku a můžete to prohodit i, jo, je taky trošku divný, a můžete to vypnout, jako to se dá, a možná to vypnu asi, to asi vypnu, tam nechám. Tak. Zvířata, která jsou uctívána, tak to bude, dáme vlka lesního. Tohle zvíře je považováno v podstatě jako za svaté a morální, nějaký spirituální status, blablabla, nesmí být poraženo, nesmí být loveno. Když jich máme více ochočeno, tak to přidává bonusy zase k náladě a tak dále, tak dále. Je tady preferované oblečení, to jsem zrušil, můžete si vybrat cokoliv, ale na to dlabu. To je zase moc jako do detailu asi až zbytečně. A jsou tu, můžete si tu vybírat pravděpodobnost a četnost. Dá se to randomizovat? Wow, počkej, je to všechno never. Tribal Uncommon, Punk je Rare, Urban Uncommon, Urban by mohl být, já si myslím, že to je random, ale ono to bude, wow, Normal, Rural, krátký, tady těch vlasů přidali teda spousta, to je masakr, Scatman, what the fuck. I'm a Scatman. Soldier. Normal. Jsou tu tetování i tady fousy. Kurně, já bych to dal všechno normál, asi ne. Proč je to všechno machete? Rare. Machete bude rare. Uncommon třeba. Nevím, tetování tady. Kmenové. Proč nemáme kmenové? Kmenové dáme vzácné. Punkové dáme. Co jsou punkové, jo? Okay. Dáme takhle a kanibalistické pavouk, wow. Body tattoo rare, uncommon, hele, já to tady nebudu rare, tak já to tady nebudu takhle nějak hrotit, bum, bum, bum. Další. A teď se dostáváme konečně k tomu, u čeho většinou trávím půl hodiny, a to je výběr kolonistů. Tak, my zde máme teďka aktuálně určitě něco strašného. Ježíš, počkej, oni mají fousy i ženský. Oh no. Oh shit, ok, fousatá žena. To bude tetování asi možná. Okay. Dobrá, jak jsme na tom teďka? Zemědělství 1, hornictví 2, vaření 3, lékařství 3, to je tragický. Jaký jsou hlavní rysy? Ostrostřelkyně, běžkyně to jde, velmi neurotický, rychlý spáč, abstinent, velmi neurotický, šťastný střelec, příznivě z drog, nechci drogy. Tak jo, šéf mafie, psychicky citlivý, pomalý student, noční tvor, nechci, velmi neurotická, ne, loudavý gurmán, příznivě z drog, psychopat. Pyromanečka, laskavá, doprčit, co to je? Tak sorry, ale jdeme. Houževnatý, hezký, konstrukce 12. Střelba, boj zblízka, velmi neurotický, rychlý, ne. Já si to tady hezky takhle naklikám a pak se zase vrátíme, až to budu mít, protože tohle bude na dlouho. No dobrá, tak to se mi trošku teda podařilo asi dát dohromady tak nějak relativně solidní grupu. Náhodou jsou všechny ženy. Kaleun, 23 let, 29 Hana a Lilia, věk 43. Máme to tak nějak všechno dobrý. Kaleun, ostrostřelkyně běžkyně, umí nějak bojovat, socializace, intelekt, řemeslo, bude stavařka, možná trochu vařit. Co já vím, Hannah McCall, střelba ujde, dobrý zemědělství, tam je vaření trochu, lékařství hlavně, to je fajn. A Prissy, konstrukce máme dvakrát, střelba, vaření, OK, to bude vařit, nějaký zvířata, zemědělství je
tady máš zemědělství 5, tak by mohla zemědělčit. A jo, dobrý. Hele, lepší to asi nebude, jsem to tady proklikával, bůh jak dlouho. Pojmenování bude na streamu, jako vždycky. Wow, jdeme na to konečně, ty vole. Mimochodem, já natáčím už hodinu a půl natáčím. A tak vidíme, jak dlouho nám zabere tohle. Wow, ta řeka je docela velká. Prčic, to se možná nevychytal. Uvidíme. Mělká voda, bažin. A to je bažina. Budeme moc stavit na tom možná. Okay. Tři z vás jsou probuzení ze svých kryptospánkových komor za zvuku. A to je všechno starý. Okay. Počkej. Jo, tohle je ta řeka. Tohle je řeka. Tekoucí mělká voda. OK, to je řeka. Počkej, tak to je malá řeka, do prčic. To je bažina tady. Wow. Wow. Zajímavé. To auto tady? Novinka. Novinka. Tady tank mimochodem. Wow. Ancient macro ancient block. Ancient ruin tank. Wow. Co je tohle? Small crate. Malá bedna. Tady máme něco. Tady, co to je? Starověká klimatizace. To bude všechno asi rozebrání, jenom co? Wow, kolo. Objevili jsme kolo. Dobrá. Máme krysu sebou, yes. Výborně. Tak pojďte, lidičky, tady jsme dlouho zase nebyli. Takže máme pušku, máme revolver. Máme helmu, máme jednu vestu, máme střepinové kalhoty. Dobrá, tohle to taky. Takže jak jsme na tom? Činnosti, respektive takhle, holky. Kdo máte nejlepší střelbu? Nejlepší střelba je Lily, takže ty si vezmeš pušku. Pistol. Ty máš učení, ale nemáš boj zblízka zase, tahle má boj zblízka. A je zase ostrostřelkyně, šajt. No nevadí no, Mako si vezme pistol. A... Prissy a Kaleun si vezme asi tohle z to. Střepinovou vestu si nasadí. A pak si vezme nůž. Tak, výbordelně. Dobrá. My kde se usadíme? To je taky zásadní záležitost. Wow, tady už je budova nějaká. A to je tak strašně blbě na okraji. Kde je nějaký starodávný nebezpečí, nějaká hrozba? Nebo to je vypnutý, když jsem vypl mechanoidy a tohle z ty věci? Asi jo. Nebo to je tohle a jsem v loji. To nebude ono. Ale je to, je to... Můžeme to zabrat teoreticky, nebo si můžeme tady postavit. Já bych měl možná i pro tohle tady to postavit, kolem těch bažin. Co? Ale jo, to zabereme časem. Zatím bych vzal asi tohle. Dobrá, takže počkejte, příkazy. Kde to máme, zabereme. Všechno to takhle zabereme, ano. Je všechno naše, děkuju. Tím pádem, kolik je stupňů mimochodem? 6 stupňů venku, ok. Co je tohle? Pipeline, ok. Tady máme dveře. Zeď z oceli, to je všechno z oceli. Já začnu těžit asi prvé. Začneme těžit nějaký tady z dřevo, abychom... Když já mám vlastně natěžený, já úplně nemusím těžit. Já mám tady ocel. Počkej, tady dřevo, tohle to zatím zakážeme, to není potřeba, abychom to povolovali, oni to pak zbytečně začnou nosit. Teď spíš jde o to, kde uděláme nějaký sklad. Tady by mohl být nějaký sklad, asi teoreticky schovaný takhle v tomhle. Jo, to by šlo. Takže zóny, skladiště, zatím to uděláme takhle, zatím tam necháme všechno, tím se budu zabírat později, asi činnosti, priority, hasič, pacient, přidělování, počkej, harmonogram, relax zatím dáme jenom takhle a před spaním asi a jinak máte práci.
Tak, tohle. Dobrá. Činnosti doktor, zotavení, stavitel 7, 8 na jedničce, na dvojce, chovatel na to dlabeme, kuchař na jedničce, Prisy, to je ta, co nemá tu pistol, co jediná, nemá pušku, dobrý, ok. Lovec, jasný, farmář, to víš jo, lesník, to víš jo, horník, taky musíš být. A ty jsi zase kovář, krejčí, řemeslník. Všichni jste nosiči a uklízeči a ty jsi výzkumnice. Dobrá, dozorce. A asistenti. Chovatel. Necháme to takhle asi zatím. Tak, to je výborný. Já vůbec nevím, jak tohle video bude dlouhý, takže to je taky sranda. Tady zvrací hnedka, co ti je? Z kryptospánku nemoc, ježišmarja. Stavba, wow, pozor, zvířecí průchod, ohrada, branka, sloup, produkce, něco novýho tady, nevidím nic extra novýho zatím, nábytek, oh baby, dark torch, fungus dark torch, proč to je, proč máme dark torch, to je, protože jsme si vybrali, že jsme morbidní, nebo máme to stojací lampa, wow, regál, holy shite. Ten, to je starý regál normálně. Připravím všechno z oceli. Počkej, máme preferenci nějakou ocelovou, nebo mimochodem, kde to mám? To je tohle z toho? Tady je techist, ok. Jo, standing dark lamp, jo, to je ono, style, blablabla, já nevím, jestli potřebuji mít ocely, anebo ne, to je ta otázka, pak máme morbid, a to mi dalo to, ty další věci, ok, stolička, pochodeň, morbid style, Ale já nevím, jestli to může být ze dřeva, nebo, jo, že to mám všechno primárně z ocely, jo, to bude drahý jako svinka, ok. Stůl, mají vylepšený i stoly tady, ty bláho. Zedistická hostina, symbol mumly, postavíme symbol mumly, tady budou uctívat mumlu. to je, jak se tomu nadává, klec pro otroky v podstatě, nebo pro budoucí jídlo, lightball, wow, výběhová cedule, ok, dobrá, skull spike, nice, holy shit, to je věcí, ok, tady chci postavit takhle zdi, abychom měli. Vytěžíme to tady. Tady budou dveře do skladu, já to chci mít asi oddělený spíš. Dobrá, tady budou dveře sem. Na to, že já potřebuji ocel, tyjo, tak já nemám moc. S tím já nemůžu nic dělat, já to můžu rozebrat ani. Wow, ok. Ta těžba bude, jo, ta bude dlouhá, ty bláho. Mám jenom trojku, a to je docela rychlý. Ok, to je docela rychlý. Dveře, další dveře mi dejte. Já to chci symetrický, ne, dlabu na symetrii. Takhle to postavte zatím. Tak, musíme pak vymyslet, kde bude jako kuchyně a takovéhle věci, abychom tam přinesli. A zatím to všechno bude tady. Ono je 19 stupňů, ok. Ani tak hrozný. Některé věci můžu rozebírat, některé ne. Škoda, že se nedají jako, hele, vlk, je, to je naše posvátný zvíře. Uhu. A
ale začíná se stmívat, což je problém. Takže pojďme postavit zeď takhle. A pojďme postavit postele. Nevím, jestli postavíme postele už, anebo radši postavíme místo na spaní. Postavíme radši místo na spaní zatím. A zbytek uděláme potom. Uděláme pochodeň. Wow, nemůžu dělat. No, skvělý, máme pochodeň. Vylepšili jako grafický nějaký to, ale stále to nemůžete dát na stěny. Stále jakoby RimWorld neumožňuje ty věci dávat na stěny. Dominantní styl techist. Dominantní styl techist. Ten styl je, ale to je jedno, jaký je to materiál, evidentně. Zřejmě mi přijde teda. Nedaleko dopadly kusy vesmírné lodě, tyjo, to tady padá všude normálně. Dobrá, tady máme teda první nějaký naše obydlíčko. Máme i stoly, co to je tohle stol? Začni, lead speech. Wow, to bude spousta věcí, co musíme tady prozkoumat ještě. Holy cow. To bude spousta věcí. Tu pochodeň postavte, dřevo máme, sakra. Nějaký židle mi postavte asi i, ať se můžou... Stolička, morbid. Nám se tady mísí morbid a... Obyčejná plocha, na které se dá sedět, není moc komfortní. No to nebude pohodlný, když to je morbid. Tak, dejte to sem. Kam šli? Ale tady jídlo ještě. Bum. Odpočívaj. Dobrá. Budou se najíst, budou si lehnout. Tohle už nepostavěj. Je to nezastřešený, protože to nestihli všechno. A já myslím, že s touhle nocí... S touhle nocí to zabalíme, protože tohle video je pro mě až extrémně dlouhý a to budu muset sestříhat nějak na nějakou stravitelnou část, na nějakou stravitelnou spíš stopáž a vypadá to zajímavě, rozhodně to přináší spousta zajímavých věcí, tady si můžeme jako sklidit nějaký ty bobule taky, aby taky šlo a máme tady pěknou takovou novou základničku, nová kolonie, naši kanibalističtí transhumanisté, vyznávající zedismus, vzývající bohy Mumlu a Zeda, tak to bude zajímavé, co z toho vznikne. Ale pokračování uvidíte na streamu ve čtvrtek od 19.00 a taky v sobotu od 18.00. Teď bude zase hodně RimWorldu asi. Bude zase docela dost RimWorldu, takže pojďte na to, pojďte na stream.tv/drz. Tam bude hlavní ten RimWorld. Samozřejmě budou vycházet ty videa mezi streamy. Ale nejvíc toho všeho stejně proběhne na streamech, takže ať o něco nepřijdete. Jo, no, tak Kalun, McCall, Prissy, příští video už budou pojmenovaný určitě, diváci si je rozeberou. A z tohohle videa je to všechno, ideologie vypadá velmi dobře, RimWorld se mi líbí, baví mě to, je to paráda, to je jedna z nejlepších her vůbec, jako upřímně nejlepší hra vůbec. A já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a já se jako vždycky budu těšit zase někdy na příště. Tak čau.